Pokud uvažujete o prodeji svého bytu nebo domu, pak vás určitě bude zajímat, jaké podklady si pro ten prodej máte připravit. Ideální je ukázat vašemu vybranému realitnímu makléři všechno, co máte, protože je to odborník a pomůže vám určit, které podklady budou pro prodej potřeba. Jsou ale dokumenty, které budeme potřebovat zcela určitě. Například nabývací titul, tady nejčastěji to bude kupní smlouva, nebo například darovací smlouva, může být i usnesení o dědictví a další. Dále budeme určitě potřebovat list vlastnictví. Je to veřejně dostupná listina, realitní makléř je schopný si ji sehnat sám a je to v podstatě takový technický průkaz vaší nemovitosti. Obsahuje údaje o vlastnících, o případných právních vadách nebo omezeních a právech té nemovitosti a o případných probíhajících řízeních na té dané nemovitosti. Dále budeme určitě potřebovat průkaz energetické náročnosti budovy. Zejména u bytů se může zdát, že to není až tak důležité, ale opak je pravdou. Ta energetická náročnost budovy, lépe řečeno třída, do které vaše nemovitost spadá, určuje a hodnotí množství energie, kterou spotřebováváte při vytápění, ohřevu vody a těchto dalších technických záležitostech. A vyhodnotí vám, jak moc energeticky náročná nebo energeticky náročný je provoz vaší nemovitosti. Pokud nemáme tento štítek, tento průkaz před zahájením inzerce nemovitosti, pak musíme uvádět tu nejhorší třídu, je to třída G a znamenala by tu nejvyšší možnou náročnost. Což může odradit případné kupující, protože zejména v dnešní době si mnoho lidí spotřebu energií hlídá. Dále budeme potřebovat, pokud máte různou projektovou a stavební dokumentaci, protože jsme schopni potom v případě nutnosti v budoucnu z ní vyčíst veškeré technické parametry, které by mohly případné kupující zajímat. Zní to strašidelně dlouze, ale nebojte se. Realitní makléř je tu pro vás, je to odborník a my se vždycky snažíme vás tím procesem prodeje co nejhladčeji provést krok po kroku. Takže nebojte, stačí se jenom ozvat.